Kladno dnes poráží Prostějov, loučí se tak vítězstvím základní části a prvním místem u mikrofonu je dnes rekordman David Stach. Davide, jaký byl dnešní zápas? Dnešní zápas, já nevím, no, tak já jsem do něj šel s tím, že bych chtěl udělat ty dva body a to se mi povedlo hodně brzo. A pak už to bylo takový uvolněný, ale ten zápas neměl tempo, bylo to vidět, že se oba týmy nechtějí a nechtějí zranit. Byl to takový pouťák, myslím si, že pro lidi padlo hodně gólů, ale bez tempa zápas a jsme si to zbytečně zkomplikovali na konci, ale jsme rádi nakonec, že bereme ty tři body a dostali jsme se do nějaký takový pohody před playoff. Rekord si udělal i bez svého kolegy Víti Bílka, chyběl ti dneska. Já nebudu říkat, že mi nechyběl, to je jasný, tak a když se nám dařilo celou sezónu, tak v tomhle zápase bylo tolik prostoru, že ty body tam nějak naskákaly sami a myslím si, že kdyby to tempo bylo vyšší, tak by mi určitě chyběl. I když jste si dneska zastříleli, nakonec to bylo docela drama. jak říkám, vedeme 8-5 nebo okolo 4 góly a zase si to zkomplikujeme a to je úplně zbytečný, no, ale tak řekneme, že úspěch je to, že se nikdo nezranil a nakonec ty tři body stejně máme, takže spokojenost, myslím. Přijela se na to podívat ségra, která slavila, tak udělalo jí to asi radost. Jo, tak ona přiletěla ze Španělska a jsem takhle touhle cestou jsem jí chtěl popřát a doufám, že se jí to líbilo a přemýšlel jsem, co jí dát jako dárek, ale vymysleli jsme tohle, tak doufám, že se jí to líbilo. A předháníte se doma třeba v nějakých sportovních úspěších, nebo je tam nějaká rivalita mezi vámi? Tak soupeřit spolu můžeme jenom v tenise a to už taky asi moc ne, protože to bych asi nerad odešel s kanárem domů, ale jinak je to ženská, já jsem chlap, takže ve všech sportech asi vedu, kromě toho tenisu.